Ahoj, jsme na dítě odpoledne do bazénu, takže dneska se budu stávat trochu dřív, jo. Tak si udělej kafe a pojeď. No hele, asi takhle jo. Dneska žádný božák, žádná batna. Jsem si řekl, že to jednou nakousnem taky trochu jinak, ne? Takže zatímco kolem tebe je obejvák, tak kolem mě je Bernstein. Hele, vezmem to kolem zříceniny, jo. Podíváme se, já nevím, co bychom mohli. No na Mědník se podíváme, že jo. Jo, no a vezmem to přes Königsmíle zpátky. Jo, je zima, jak v sibirském filmu, ty vole. Takže se pořádně obleč, ať ti neumzne prdel. A kde jem? No hele, jako je to pěkný, viď? Je to pěkný, jo. To víš, jo. Jo. Ale stejně ti jako povím teda, jo, že víš, za ještě počasí někdy, třeba v létě, jo, bych si to teda klidně poslech ještě jednou, kámo. Hele, co si budem povídat, jo, chvílema, to není prdel, jo, ale stačí vzpomenout si na svůj poslední Everest, jo, rozumíš, a zvládneš každý travers. Vidíš? Když jsem to zvládl já, zvládneš to taky. No ale podívej, nebudu ti lhát, jo? Trochu si šlápneš. Konec konců je to asi 500 veškových na 4 kilometry. Jo? Takže když tady půjdeš, tak nedostaneš lepanec, ale já od tebe nejspíš dostanu nějaký pohlavní orgán, viď? No, nebudem si lhát, přátelé. Janča a Vrbata už to mají asi za sebou. Koukni na to, člověče. Mědník. Není to nádhera. No ale nebuď línej a zapoj trošku fantazii. Představ si třeba, že jsi tady v letě, ty vole. No a teď mi řekni. Tyhle, není to nakonec mnohem hezčí než nějaký říp? Tenhle náš Mědník? Co? Víš, co je nejhorší? Já nechal doma daleko, vole. No prděle. No hele, a tuhle krásnou vápenku u Kovářský, tu určitě znáš, viď? Jestli ne, vem sem smradi. A řekni jim, že vápencový dolomit se tady těžil až do roku 1924. No jo, hele. Königsmíle, no. Ale, já nevím. Já teda nejsem žádná šílená jezomatka, ale stejně se nechodím úplně rád, toho člověče. Přestože jsi na ty zaniklý vesnice zvyklý. Konec konců, teď ty naše Krušný hory jsou jedna velká zaniklá vesnice, viď? Hele, jestli jsi tady nikdy nebyl, zajdi si sem v létě, ať si to trochu užiješ. Ale zase na druhou stranu, to dnešní počasí, jo, mi k tomu tak nějak sedí, člověče, abych řekl pravdu, jo. No. Tak asi si moc soch dneska neužijem, no. Ale to ti je takový počasí, asi jaký já z toho mám pocit, jo. No. No prostě se přijeď podívat, co si budem říkat, viď. Haha, dneska žádnej studenej tuňák, vole. Dneska teplá polívka, bude zima, ne? Hele, teď to bude chvíli dost nuda, jo. A já jsem si stejně vždycky chtěl vyzkoušet takovýto kouzlo, co uměj jenom v televizi, jo? Tak, bude to teda bez zaklínadla, protože jediný zaklínadlo, který já umím, je Avada Kedavra! Jdem na to, bacha. No vidíš, kouzlo. A najednou jsi už 16 kiláků dál. A ani tě to nebolelo, viď? No mě docela, jo, kamaráde. OK. Tak hele, já jdu s jednou děti a jdu do toho bazénu. A ty jdi někam ven. Jsi v Čechách a ten idiotský sníh, ty vole, nevydrží věčně. Je to jasný. Tak čeho příště, kámo?